To je hele, hodně odvážný člověk tenhle ten. Cože? Nic, neposlouchej. Systém, víš, oblíkání, co na první a co na poslední. Protože si s rukavicemi nenadá masku. Máme VIP buchty, to jsou starší. Já neřekl starší, já bych řekl jenom zkušenější. To taky. Já bych se... Ale já tam tak pojď. Jo. Ty máš sami vybraný pochoutky. Jak je tam ten kečup položený, to je náš. Tamhle kečup je položený na tom dávku. Je to kečup nebo tak? Ty už to mají za sebou. Láška se vyvrátila. Tak jak to má být, jo? A jo? No. Hele! Ještě tu rybu ven, prosím! Ještě toho kapra ven! Ježiš, to je dobrý! Jenom, že tam chytneš toho sumce, ty. Kapra má ruce. Chytnej toho kapra, prosím, kvůli mě. Pojď, Tomáš. Pojď, ještě roztopeno. Super!